hodin a 42 minuty, tak to byla Hana Zaborováno a teď už pro vás máme opět počasí. To aktuální samozřejmě tady doměřené po 6. hodině v našich městech. Nejprve bych ale připomněla, co nás čeká během dne, tedy jaké teploty. Tam až ono už má hodnotit ve poměru dnes odpoledne. Bude to 10 až 14 stupňů Celsia, většinou ale zataženo až oblačno, ojedinělé počítejte s mrholením. Večer od jeho západu se přidá trvalší déšť. Tak a teď už tedy slibované aktuály. Brno má oblačno 3 stupně, Telč 5, Znojmo 6, Dukovany 5, Náměště zataženo se 6, ve Svratoupu 4, Přibyslavy 6, Přerov 4 a Hlašov 5 stupňů Celsia. Jakovice hlásí v tuto chvíli 3 stupně, v Rotnatý 0, Pobílí 1 stupeň, Strážnice 10, Staré Město 7, Olešov 4, Kroměříž také 4. Ve Valašském Meziříčí mají také v tuto chvíli 0, Štítná nad Vláří 9, Vysovice 8, Vsetín 4, Maruška Hostýnské Vrchy 6, Protivanov 4, Jevíčko 5 a Vrchín 6 stupňů Celsia. V Praze je teď zataženo se 6 stupni a my vám přejeme krásné ráno.